Čaute lidi. Dneska je úterý. Tady zrovna chystáme salátek na pláž. Já. Mám oběd. Chceš zkusit? Výborný je. Čočkový salát. Ještě tam bude sýrek. S řeckým sýrem. A to bude dobrý. Asi jo. Jo, výborný. Ještě vezmu nějaké ovoce. Jo. A... Mě to dá něco ty salé, jo? Můžeme vyfíčit. Jo. Aha. Takový... Oceď na zeleninový salát, víš? Aha. Nechutná? Ne, jako já si jenom tam, že je to takové. Jako kyselkavé, že? Ale už tady chvíle zubák. No, však jo. Na další porci. Však výborné to je. No jinak, dneska teda je krásně venku. Mhm. 29 stupňů, skoro jasno. A my teďka jsme váhali nad dvěma plážema, jestli pojedeme na Málo Zarače nebo Svatá Nedělja, nebo tak nějak. Ježiš, tolik plachat nic. Takže uvidíme ještě, pro co se rozhodneme. Já bych chtěl tam, kde se nejlíp skáče. No tak to je ta Svatá Nedělja. Tam jdem. A potom jsme říkali, že bychom možná chtěli, jak pojedeme z pláže, tak v podvečer, tady vyjet na nejvyšší horu Hvaru. Což to je... Co? Je, ale má jenom... 660 nějak. 660 metrů. Takže tam se možná zajedeme podívat, cestou zpátky uděláme nějaké fotečky a tak dále, uvidíme. Uvidíme, jak se nám bude chtít, no. Sluníčko zase peče, zase je to paráda. Včera touto dobou byla bouřka, pršelo, pochmurno bylo a teď je zase nádhera. Teď mi je horko. Co? Teď mi je horko. No. Takže jdeme se zbalit a... Vyrážíme. Tam je taky nějaký ostrov, ne? To už není Hvar. Tak, už jsme se na to nabalili. Dneska by to zase šlo. Vykokotili. Koukej, mami. Dneska nádhera. Krása. Jo, klobouček. Já jsem si dneska vzala klobouk. Jsem myslela, že bych ho využila někde do města, když bude krásný sluneční den ve Hvaru. Ale jak se mi to včera nepovedlo. Ve Hvaru nebo ve Varu? Tak si ho beru, aspoň dneska, abych ho aspoň jednou využila. No. A tak čau, ve čtvrtek si ho vezmu na ten Hvar, no. Okay, mám to, co mám vstat. No, nakonec teda změna plánu trošičku, jedeme na beach Jagodná. No ani ne změna plánu, ono je to po cestě, to je ta písečná pláž, ale oni včera psali, jakože je nějaká privátní už 2 roky. No, ale já jsem se díval, tam přibyly 2 nové recenze a tam lidi psali, jakože tam byli, takže... Jdem to zkusit. Takže no. Je to všecko po cestě, takže se stavíme na tu písečnou, podíváme se, jestli tam budeme moct zůstat a když ne, tak máme potom ještě dvě. Svatá Nedělja a Málo Zarače. No. Málo Zarače. Takže uvidíme, no, něco vybereme. Skuter? Však máme čas, však nespěcháte, ne? No nespěcháte, ale no, tak jako v pátek to nám pokazí, už no. Tak jedem. Tak pojď, Jancek. Co tam házíš? Máme jen flašky. Koho? Tak se netrchlo ani jednou. Kam házíš, co? Kameny na flašky. Kameny na flašky. Tak, můžu zavřít? Ne. Tady už jsme vyjeli, ale nakonec, když jsme to zadali do navigačky, tak nás to trošku vede, jakoby ta cesta jinak. No, v prvé řadě nás to vedlo obklikou, úplně, objezdem. Přes jako... A trvalo by to nějakých 48 minut. No, a najednou nám to pliklo do zkratky. Ale dívej se, tady je uzavřená, tady je svatá. Tak nevím, no. Tady asi ne. Takže to se fakt musí objet, no. Takže není to jakoby úplně po cestě kolem těch pláží, protože to asi jakoby není přístupné takhle z téhle strany, no. Takže musíme to objet. Co ti lidi tady jako dělají, že? Protože to je vždycky taková z ničeho nic vesnička, ale oni tady všude mají ty olivy, pěstujou asi vinice. Jsme viděli, že tady hodně se pěstuje i víno. Hodně. Fíky. Škoda, že ty levandule jsme nestihli, no. No. Že to vlastně Hvar je levandulový ostrov, no. Jedině tady počkat zase do jara, no. Já bych počkala klidně. Čekali jsme tady, až budeme mít zelenou. Teď tu přijelo nějaké auto, že tam nefunguje senzor nebo co.
tady. To je metro pro krtky. To je šílené. To je metro pro krtky. No jaj. Dobrý tunel. No super. Sranda, ne? Ještě zpátky. To bylo dobré. Tak to byl moje tunel pro zavala, krtky. Zavala. Teď říkám, že to je tunel pro krtky. Aha. Metro pro krtky. Tak Jonášek tady mezi tím postavil. Zeldin svět, jakože náš králík, takže má Zelda se, no. Tady mám misku s granulema a s nějakýma jakože sušenýma věcma, s nějakou mrkví sušenou, tady má rozhazené seno všude, protože to je Zelda prostě. Tady má napáječku. Že to je realita, že? Tady má napáječku. No, super. Pak ještě tady má pod sebou doprutky nějaké a v tlamě, to je Zelda, v tlamě drží doprutku. Zelda je fajná, ukaž mi. Také? Juj. Spíš se to týká, aby nějaký to bude. Ještě, to je Zelda. Tak mi fajná. A půjď sama do kutku. To není vidět, no. Tak. Takhle, no. Krásnou zelbu. A všechno na mobilu, takže je to ještě těžší. Minecraftu. Super, krásná. A ještě jednu věc ukážu, kterou jsem postavila taky mimo. Dvě věci, teda tady je taborák. A ještě tady mám svoji diamantovou lampu. Počkat. No, to je taky krásná. Super. Takže tak, no to je hezké. Hezké to máš. Jmenuje se Ochochobiba. Jaká? Ochochobiba. Ochochobiba? No, nějak tam. Tvůj svět, jo? Jo, Ochochobiba. Jak se to napadlo? Já nevím. Sám. Tak jo. Jáva, to tu je nějaké hezké, tady něco bude, jo, kdyby jo, se. Jo, jasné. Zabala. Však proto jsem to vybral právě. Teďko ty jsi šikovný. Já jenom jenom. Jinak celou tu dovolenou jsem tak plánoval přes aplikaci, co jsem našel, bych tak mohl dát do popisku. Protože to třeba hodně lidí nezná. Wanderlog, nebo tak nějak se to jmenuje. Wanderlog. Tak to dám do popisku, kdyby to někoho zajímalo a chtěl si jako plánovat cestu a nějaké výlety. Jo, to bylo dobré, tak je to super, no? Aplikace v tom, že ona vám doporučí v tom místě, kde jste, kde se dá na co podívat a jedním kliknutím si to přidáte do itineráře, tak je za mě úplně super, protože jsem hledal něco, co je takové fajn, co budu mít mobilu, bude přehledné, to přehledné, no. No. A je to fakt super. No, takže... Protože my jsme vždycky ráno se zbudili a kam no, pojedeme, co dneska, přesně. Že? A než jsme se rozhodli, než jsme něco pozjišťovali, tak bylo půl dne. No. A teď jsem měl Trič? Prostě v tom Wanderlogu asi nějakých 16 špendličků a jenom vybíráme teďka, že? Co, jak, podle počasí, je to super, no. Jo. My jsme tady zaparkovali, bylo jedno poslední místo. Jo. Taťka to jde zaplatit, platí se tady 3 eura na den parkování. Hlavně se dávaj na euro. A uvidíme, jaká bude pláž. To tady těší, tady na zemi je vosa. Čágo. Ono vosa, vosa. Nevím, kde je recepce, ty víš? Aha. Nejli tačí vosa. Tak tady je pláž. Já ji nevidím ještě. Tam je. Takže je právě teda, jdeme na píč jako dna, měla by to být písčitá pláž. No, nevypadá to zatím právě. No, tam dělám kamínky. Na hoře jsou kamínky, jo? Ale ve vodě. Aha. Jo, už to vidím. A je tady i kemp, no. Takže akorát nejsme tady pejsci. Vencu bychom tady nemohli vzít. No tak Vencu. A králíci tady můžou? Králíci to nevím. Ale vypadá to teda nádherně, tyjo. No. Je tady asi nejkrásnější vůně pro zatím z ty borovice stropu. Strašně krásně tady voní, no. Akorát je bych se mi to nebude štupat, protože dneska ráno jsem se ne. Tak my už jsme to otestovali a je to nádhera, že? Jo. Krásná voda. Písek je písek, no. Tady hodím na ruku. No. Já jdu tady doleva to prozkoumat. Já
ta cesta stála za to. Tady jsou takové skály. Průzračná křišťálová voda, úplně nádhera. Jako jednoznačně nejhezčí pláž, na které jsme byli v Chorvatsku. Tady je milion ryb. Jo, jo. My jsme tady ještě nebyli ti lidi. Jo, to by to bylo úplně perfektní, jo. No západ slunce tady bude nádherný. Oh, how is it to forget? Still thinking about how we met. Yeah, I'm with you now. Oh, one thing that it's plain to see. The best thing in this life for free. That's so true now. There I was with my world falling apart. Open just to your thoughts. Je tady taková. Jondo, pojď za mnou. Joni. No. Pojď do jeskyně. No. Já nevím. Já jdu radši ven. Love is in the air, like the wind blowing through your hair. Oh, I'm with you now. I was waiting for the summer to end, thinking about the good times that we had. They will never come back again, but I'm happy. Can be. Máme čočkový salát z červené čočky a se sýrem. Kalkon jsme tady nesehnali, ne? To je takové podobné. Já jsem to vysvědět, protože je fajně na kamen. Můžeš. No, jsme chtěli říct, že jako fakt jako krásná pláž. Mm-hmm. Ty kameny tam, všechno, jak jsme to natačili, super. Tak Kypr, Řecko, Španělsko, to je, jsou všechno takové pláže, že? Tady v tom Chorvatsku je to taková rarita. Jako. Trošku je to taková rarita. Tady jsou všude jako kameny a... Takže to je fajn, že to je ten, nebo to není úplně jako písek, je to takový jako velmi jemný štěrk. Tady jako písek není, ale tam vlastně... Ale v té vodě je fakt jako vodě, velmi jemný štěrk úplně, no. Skoro písek. Skoro písek. A je to takové fajn, je takové malinké, ale myslím si, že přes sezonu to tady bude mazec. Akorát zase jako zaparkovat se nedá, no tak já nevím, jak se ti lidi by tady dostali. Parkovací kolik 10 tam bylo, nebo kolik 12? Že málo. Asi jako... Zase když nezaparkuje auto, tak asi tady jako od nikad nesedou, ale spíš z toho kempu. No. Takže my tady máme takové fajné místečko. Takovou zašivárnu. A super. Dneska paddleboard teda vytahovat nebudu. Jsou velké vlny, no. Dneska ne. Tak. My jsme vyčpachaní, že úplně dneska už. My jsme tam ještě vzadu s Jonaškem skakali ze 3 metrové skály, ale nemohli jsme to natočit, protože tam se jako dá blbě dostat s šou. Paddleboardu bychom to museli převést a tam teďka... Jo, jedině na paddleboardu, ale ten jsme tady dneska nebrali, takže... Takže jsme tam skakali, že? Ale to byla velká výška teda jako. 3-4 metry určitě jako. No já jsem se předtím dopadl. Ahoj, bojím se, ahoj, jebě, jo. Ale já dopadl jsem a... Teďka jenom se vysušíme a pojedeme teda do Brbosky, jdeme si tam zmrzku. A co to je Brbosko?
To je takové přístavní malé městečko, víš, taková vesnička. Víš? Takže tak. Tak my už balíme. Už balíme, vyrážíme teda do Vrbovské. Na zmrzku. Jonda převlíkárna. A... Jo, jo. Jinak dneska právě jsme vydali první vlog z cesty do Chorvatska a úplně nás strašně moc těší, že nám tam píšete krásné komentáře, že se těšíte na všechny videa z Chorvatska. Děkujeme. Díky moc, díky moc. A tak no, takže píčíme. Bylo to tady nádherné, no. Fakt jako musím říct, že super. Jo, ale jako, jenom mi co chci říct ještě, kamery. No. Jak jsme vlastně tam, jakože, my jsme tam teda s taťkou přišli na tu skalu, no. Tak jako, jak já tam jako sedím, jako, moje výška na školu. Pomalu, jo? Jo, výška, já... Zkus to říct ještě jednou. No, to... Nedrmolka. Jak jsme přišli na tu skalu, no. Tak, tam, kde jsem skákal, tak to bylo asi z... No z té vrchní skály, no to bylo hodně vysoké. No já to ukážu. No tak to je tam ty skály. No a tak to nejde vidět teďka, že? Já po ten strom. Odstrola po ten strom. Jo, no. No tak jako já jsem tam stále jako říkal jsem mi, hej, jako to nedám jako po nohách, no tak jako, tak já si tam skonul, tak jako, a jako, jak já jsem vrtí sretou zemi, tak hej, tak já už jsem jako vždycky říkal, jako, no tak ahoj, spolem života, ahoj. Já jsem vás všechny ráda, no, tak jedem. Zvládl si skok ze 4 metrů zhruba. Pak jsem skákal už takové jako malé výšky, ale bylo to vyšší než naše kameny, takže... Jo. Jonda je ryba po mně. My jsme vlastně celé dny pořád jenom v moři, že? My jsme furt ve vodě. No, my jsme pořád ve vodě. Pořád, vlastně pořád, neustále. Jo, no. Jaké máš mám znamení střelec? Jo. To by asi někdo střelí. No. Tak jedem na zmrzku. Tak, my už jsme došli do Vrbovské. No. A já myslím, že asi tady. Zkusíme. Pravá je vždycky pravá, protože ta pravá strana, jakože pravá, takže no. Je pravá. Doufám, že jdeme dobře. Jsme teďka tady právě ze Včou, jsme se bavili, že jsme tady byli, jak jsme byli poprvé v Chorvatsku nebo podruhé, nevíme, tak jsme tady byli v rámci výletu, jak jsme jeli do Vrbovské a potom na Bol. Na Bol, no, na ten Brač. Co děláš? Ve parku, nebo já si to tak koukat, ne, ale jako si já jsem udělal toto kuky. Tak jako plava dumy, ne? Nekoukej, co jsem udělal, mamka s matkou, ale jsem udělal toto kuky. No, no. Když udělám kouzlo, udělám kouzlo. Vypadnou ti z toho i ty avatara. Fajný.
a my jsme kupovali kvůli tomu, že teď jsem šel a našel jsem na zemi 10 euro. No. Ne, fakt. No, ale já jsem původně chtěl ti to koupit jako překvapení, víš, jak jsme šli. To bylo dobré, Jonda prý a já bych ho strašně chtěl, ten klobouk. Ale dívali jsme se, nikoho to nebylo, stáli jsme tam ještě. Jo. Čekali jsme, jestli to někomu nevypadlo, no, tak Jonášek si našel 10 euro. Jo, tak to pár dobře, no. Takže já si dám asi, ale tohle je halfo, že? O, stračatela, Snickers, dívej se. Jako, když chcete dva, tak já vám, tak si dejte dva, já si dám jenom. Já nechci, já si dám jednu levandulovou, jo? Já si dám taky jednu levandulovou. Tak co, výborná zmrzka? Je to složité všechno s tím. Je to složité, no? Focením, placením. A fajný klobouk. Avokádo, no. Který můžu mít černý a je takový. Tak ochutnej. Je to fiška YouTuberem. Jo. Ale zase to má svoje benefity. Ne. Tak co, dobrá? Výborná. Já teď ochutnám. A děkuji. Za jeden den v Chorvatsku nás potkalo asi 5 fanoušků. 5 rodin asi, no, ty jo, jsme potkali. Takže ten, kdo tady sleduje, tak... Tak zdravíme, všechny zdravíme. Jo. A diváky. Asi v Podgoře jenom, že? Podgoře, tak no, tak tady. Tady jsme na takových plážičkách většinou. Je pár lidí. Tak my už jsme tady u nás zase v Milně. A jdeme si ještě sednout tady k nám do... Dostala chuť na... Jo. Na sardinky. Na... Nebo na fish plate, nevím, říkat, táti, nezajdem si, jak jo, jsme jeli na ty sardinky s hranolkama. Prosím. Tak se jdem podívat. To by to musel dojíst. Já to moc nemusím, no. Jo, ale sardinky jako takové a mořské příšery. Já můžu nejsem na to. No. Ale jako mám chodit na ty sardinky. Jinak říkali jsme ty, že teďka to tady nějak ožilo. Jsme tady projížděli před chviličkou, tady tím, tou promenádou vlastně. Ale teďka nikde nikdo, dívej. Teďka nikde nikdo. Na výšli a všichni se před náma schovali. Přesně. Tady rybičku. Tady máme olihně. S bramborem a tady máme s Jondou nějaké... Sardinek a olihně. Sardinky, olihně, jo. Hranolky. Se rozbalím. Takže se do toho jdeme pustit. No, ochutnej. Já taky ochutnám olihně. Jo, to je výborné. Taká oliheň. Oliheň je dobrá. Jo? No vidíš. Má rybička. Je výborná. Dělají teďka na krýlu tady venku. Ukradnu vám, jo? Dej si, no. Dej si. Myslím, že to není žádné kosti. No, já jsem si teďka jednu pichla do ďasna akorát. Jo. Ještě tady ochutnám ty tvoje brambory, nebo co to je? Třeba nejsi úplně vegetarián, já už třeba jsem rok neměl maso vůbec a já nejím maso vůbec, ale ty si ho občas jíš. Tak jíš maso, tak jíš jako rybu. Já jsem... Když udělá babička ty chlupaté knedlíky s uzeným, tak to prostě nejde odolat. To nejde, no. Já jsem Jonášku pesketarián, víš, já jsem jako... Pes? Takže ty jsi pes. Ono to tak fakt jako je, pesketarián je vlastně jako člověk, co jako nejí maso, ale i ryby. Počkej, Číňan, protože někdo se jí. No, píšete to pescetarián, tak je jako ne, já to neřeším, prostě nejím jako klasické maso, jím jenom ryby. Ale psi jíš. Psi maso. Jo, pescetarián, no. Takže psi maso. Chudák Venco taky. Taťka nám sežere Vencu. Kdo ví, jestli to děda Iky si neuvařil králíka na smetaně. No. No. Seldu. Jestli to tam zvládá. Já si dělám srandu, zvládá. Mhm. Vždycky napíše ti dva, jak on to píše vždycky, ti dva zmetci mi už upustili ve 4 ráno. Fakt jo? Ve 4 ráno? Jo. A on si dělá srandu, on nemá rád. A Vencu miluje, že děda? Zoldu taky. Tak dědovi to pak bude chybět, tak budeme ho, jak vždycky, jak se posílají děti k babičce a k dědečkovi, tak budeme Zeldu s Vencou posílat k dědečkovi. Tak děť bydlí 3 metry od nás, tak. No však říkám. No my jsme vlastně od Zeldy děda. No. Toho neznám. Od Zeldy děda? Asi nic. Jakože co je pro Zeldu náš děda Iggy, anebo ne, jako... Jako jejich děda, jakože králík. Jsem má nějakého dědu. No má vlastně dědu. Děda určitě má jasně, děda. Že má, když má... Tatínka a maminku, kteří jsou její, tak prostě děda s babičkou jsou zase tatínek s maminkou od těch králíků. A jako takový, jako má tetovace. To je sranda, že?
No to asi taky máte tu Astridu, no? To ty nikdy už neuvidí, no. Máš ještě bráchu. Měla. Měla segru a dva brachy. Ne, tři byly. Tři, dva brachy a ona byla, akorát, ona byla jedna. Akorát nevím, jestli u ryb. Akorát nevím, jestli to jde u nich jako přes koleno nějakou. Možná přes loket. Já nemají ani koleno, ne? No, s náma jsou debaty, to je... Dneska nám někdo psal, že jsme dobří joudové. Joudové, my jsme joudové. A to my jsme, protože my si na nic nehrajeme. Prostě my jsme takový joudové a nechceme se přetvařovat. Já myslím, že my to ani neumíme. To, co vidíte, je náš normální život. My to ani neumíme se přetvařovat. No, však právě, no. Tak víš co, zkus se přetvářit teďka. Dělej, že jíš a řekni. A kyselé je moc kyselý. No. Ten bramborák je moc bramborový. To fakt není dobré. Jako úplně jako, ne, je to fakt výborné. To vyšlo. A já mám večeři při měsíčku. Všimli jste si? Jo. Dneska je to romantické. Lepší než včera ta pizza v autě, že? No. Ale taky tam dělo své kouzlo. Ale jo. Tak my už se pomaličku blížíme zase zpátky na apartmán. Jo, výborné jídelko. Takže to je pro dnešek všechno. Jo. Za mě úplně paráda dneska, ty jo. No. Dneska se to fakt vydařilo. No a... Dneska jsme toho i hodně stihli, že? Jo, dneska to bylo super, no. No a uvidíme, co nás zítra čeká. My ještě teda jako... Úplně nevíme 100%, jestli pojedeme na ty Patlínské ostrovy. Jsme se podívali. No. Přesně tak. Tak jo, tak se mějte a zase u dalšího vlogu. Čau. Ahoj.